Takže čau lidi, tady tomto videu si ukážeme, jak připravit spawner, aby jsme se na ně mohli expit, jo, takže prostě našli jsme takhle spawner, jo, a chceme na tom mít expit, takže přece teďka jsem si to dal s too many items, takže by to spavnuje jenom prasata, ještě si dám den, pořádně, ale vy když to najdete většinou, tak vám to bude spavnovat třeba, většinou to spavnuje tak zombíky, skeletony a takový, takže ukážeme si, jak to na to připravit, takže jelikož mám too many items, tak si dám takhle spawner, tak mi to spavnuje prasata. Teďka, takhle nějak prostě máme tu jeskyni, jo, takže z té vykopu nějaký to, aby to vypadalo líp. Tak. Jinak fakt vám děkuju, že se na mě koukáte, jo, takže prostě budu natáčet pořád. Dokud mě prostě bude napadat co, tak budu natáčet, jo. Takže koukejte. Tak. Teďka blbý prase. Tak, ten se zbavil. Teďka si udělám nějakou podlahu u toho. Vy tam určitě budete mít z kamenů, to je jasný. Jo, tak. Tak to udělám. A pak si udělám jakoby takovou jeskyňku. A ukážu vám, jak se teda udělat. Tak ještě to asi zvětším takhle o jedno. Tak. Jinak, když tak do komentáře napište, co byste chtěli natočit. Jo, protože mě to moc nenapadá. Můžete klidně psát i mody, protože teďka jsem si dneska stahovala na to too many items. Takže už vím, jak zhruba stáhnout nějaký mod. Takže to. Napište do komentáře. A dávejte odběry. Jestli se vám moje videa líbí, tak dávejte teda odběry. Takže takhle už mám nějakou tu desku. Takhle si udělám stěny. Ale stejně nevím, proč se mi takhle normálně na rovné mapě, proč se mi vždycky probugnou přes tu stěnu. Ty prasa tady se spavnou. Tak. Ještě tady mám jedno. Takhle si to tady dám. Hop. Takhle. Do kolečka. Protože mi tady ty prasata překážejí. Ještě 2 řady si to udělám. Tak. Jinak možná budu zase někdy v Morokolikonam natáčet nějaký multiplayer let's play, ale to ještě není jistý. A různý návody bychom s ním taky mohli natočit, jestli budete chtít. Jo, takže napište, když tak. Takhle to nechci. Tak. A ještě stejně vezmu ty půlbloky. Nebo jak se to jmenuje. Tak. Tady to. A dostavit dál. Tak ještě jednu řadu. Takhle. Teďka nevím, proč se mi ty prasata nějak moc nespavnujou. Nevím vůbec proč. Takhle. Jinak spawner je docela umění najít, ale naposledy, co jsem našel já přes multíka, tak to byl na skeletony, akorát, že tam je mod halucinace, takže když vy tam vlezete, tak vidíte třeba ten spawner jako diablok a říkáte si, no super, našel jsem diablok, takže ho zničíte a máte po spawneru, což je hodně blbý, ale je škoda těch expů. Počkejte. Tak.
už budu mít střechu. Tak takhle si to dodělám. Pak vám ukážu, jak to připravit na to. Takhle. Jinak doporučuji vám taky natáčet, jestli chcete. A jako je to fakt dobrý, když se natočíte, uděláte si svůj vlastní kanál na YouTube, tam se prostě stáhnete nějaký program na natáčení, začnete natáčet a je to dobrý, když natáčíte. Pak jste rádi, když na vás ty lidi koukají a takový, dávají vám odběry. Já, takže takhle už to mám připraven, tady si dám vodu, tady taky. Ale teďka mi to nějak nevychází, takže si dám ještě sem. A sem. Teďka mi to všechno teče sem. Takže si najdu tlačítko. To je tlačítko. Jo, vlastně. Teďka nevím, jak se jmenuje to tlačítko, jak je na zemi. Ale to je... se v tom nevyznám. Kde to může být? Jo, tady. Tak. To si dám takhle. Aby to sem neteklo ta voda. A nahoru si dám takhle kosku. A normálně, až se mi to takhle spavne. Tak. Já si dám zase den, aby se celý viděli. Tak. Tak takhle mám ty prasata. No a ta voda. Jo, já se baglí o ten spavner. Aha, mám tady chybu. Takhle nesmí být. Ono to vlastně bude táhnout sem, to je blbý. To mám blbě. Aha, tak tady je ta chyba. Já to udělám takhle. Sakrajka jsme tady probugovali. A to je jedno. Tak. Jo, vlastně to prostě to proleze. No, tak tam dám nějakého zombíka nebo něco. Třeba Creepera, ne, sezóna, ne. Zombí tam dám normálního, klasického. Aha. Tak. A takhle mi to se doplaví. Já vezmu můj meč. A zabiju je. Pak mi z něj dotečou ty expy. A mám to. Takže čau.